Učedníci si myslí, že už jim je všechno jasné. Už víme a věříme, že jsi vyšel od Boha. A Ježíš je uzemňuje. Jo, nyní už věříte. Všichni se rozprchnete a necháte mě samotného. Nebo vzpomeňme na Petra, když říká Ježíšovi, pane, i do vězení na smrt s tebou půjdu. A i jemu Ježíš předpovídá, že ho zapře, že ho zná dříve než kohout zakokrá. Ale přesto Ježíš říká, buďte dobré mysli, i přesto, že budete mít ve světě soužení. Ale nespolehejte na sebe. Jak to dopadá, když člověk, třeba nebo i Petr, spolehá na sebe, to víme, jak to dopadá. Selháním, vzdálením se od Krista. Kdy se to změnilo zásadně, kdy učedníci, kteří už potom byli apoštoli, kdy se to láme, kdy oni odvážně hlásají Krista, kdy už nemají strach, právě se sláním Ducha Svatého. Jak jsme slyšeli v prvním čtení, tam dokonce ti lidé neznali nebo neslyšeli, že je nějaký Duch Svatý. Až Ježíš zjevuje a přislíbuje nebo slibuje, že ho pošle, když odejde. Možná i my někdy jednáme, jako by Duch Svatý nebyl. Nespoléháme na jeho sílu nebo neprosíme o jeho dary, především i o vytrvalost v dobrém. On nám dává sílu právě k tomu, k čemu nás Ježíš posílá. Nespoléhejme tedy na sebe. Ježíš jasně říká, když to řeknu trošičku jinak možná, já jsem přemohl smět, ne vy. Totiž my máme někdy ten pocit, že my to zvládneme, my přemůžeme možná i celý svět a jako bychom na to chtěli stačit sami. Je moc důležité, a tomu nás učí i Petr, držet se Krista a navracet se k němu, i přesto, že mnohdy máme to pokušení spoléhat na sebe, na své síly. Já to zvládnu. Já na to stačím. To je právě ono. Prosit o Ducha Svatého, jeho dary. Držet se Krista. A tehdy v Boží síle, ve spojení s Kristem, on je vítěz, on přemohl smět a on nám dá sílu přemoci, jak se modlíme i v modlitbě Anděle Boží, tělo, svět i ďábla. Sami ne, jedině ve spojení s ním. Amen.